Ok, jsme pořád v polském Těšíně kvůli benzínu. Stojí tu asi 35 korun. A je dneska 9. března a tady je furt 35 korun. A jsme na hřbitově židovském v Těšíně. A je to tu hodně strašidelné. Doufám, že nás to nikdo nepícne. Jsou tady tisíce hrobů židovských. A jaká budova tady je strašidelná. Tam. Doufám, že fakt trefíme zpátky. Zdravím mamku ze Zubří, jsem v lese. Tak. Je teda tu nebe, tady. Furt tu štěká nějaký pes. To je ta strašidelná budova. A lidi tu hážou bordel. Tak. Normálně tu hážou plechovky od piva. Divné. Tu všude. Ach. Tady je taky náhrobek velký. A tu je taky divný strom. A tady je výhled na Těšín. Je srnka, tak tam běží srnka. Víte, tu je Těšín, český a polský. Za mnou. Tady je takový zvláštní. Tady dokonce aj svítí svíčka. Pés mě tu sežere. Někdo to pije. Ale zatím nás nikdo nevystrašil. Tak. Zas musíme do Ostravy a zase za 14 dní pro benzín do Českého Těšína. Tak. Čauko.